Máme odstartováno a je to tady výběh ze základny solidní, nabráno je zhruba 9,5 vteřinách, voda ze stroje. Proudaři jsou na místě, ale tam vidíte, že ten pravý proud podklouzl, nedal si pozor při doběhu a to je problém, to je problém. Jednak není proudnice nasazená a je to tak, že už je stroj zhasil.